Dlouhá léta univerzity v České republice byly hodnoceny podle počtu studentů. Teď se situace mění, ustupuje se od těch kvantitativních ukazatelů směrem k ukazatelům kvalitativním a jeden z nich je právě uplatnitelnost. Nejde o to vystudovat, jde o to také najít po tom studiu zajímavou a dobrou práci. Právě naše vysoká škola je mezi těmi, kde ta nezaměstnanost je řádově někde kolem 4%. A řekl bych, že dokonce máme obory, kde téměř se blíží nule. Když porovnáte tato čísla s celorepublikovými, tak tam se, myslím, pohybuje ona nezaměstnanost na úrovni 9%. Zcela evidentně chybí absolventi technických oborů. Je nedostatek energetiků, informatiků, lidí vzdělaných v oblasti silnoproudé, elektrotechniky, strojaři, oblast materiálu, to všechno jsou skutečně obory, které se nedostávají. My dlouhá léta s průmyslem spolupracujeme jak v oblasti vzdělávání, tak v oblasti vědy a výzkumu. V tom jsme dokonce jedni z nejlepších v České republice, pokud ne přímo nejlepší. Budoucí uplatnění s tím nevidím moc problém, protože díky těm projektům my spolupracujeme s hodně firmami. Ty už vlastně jakoby si nás prověří, co my víme, co umíme, a takže není problém jakoby potom si vybrat z té škály těch firm a nastoupit tam. Vysoká škola Banská, řekl bych, oproti třeba jiným školám, co jsem vlastně měl možnost diskutovat, tak je tu takové víceméně rodinnější zázemí, že v podstatě je ta možnost větší komunikace, že není to prostě jenom od vykládání přednášek, a v podstatě teďka i ta nová laboratoř vlastně je taková částečná příprava na potom případný provoz v technickém průmyslu. Nevím o tom, že by jiné vysoké školy tak hojně využívaly třeba simulátory pro výuku jako my, a zavádíme to čím dál tím víc, takže snažíme se tu výuku převést víc do praxe, aby to, co v jiných předmětech vidí teoreticky jenom na papíře nebo na obrázcích, případně na tabuli, tak aby to potom si mohli tady vyzkoušet, ošahat si to, jak to v té praxi vypadá. Co je, myslím, typické pro naši univerzitu, je to, že jsme dokázali skloubit dohromady, řekněme, tradiční obory, které se u nás vyučují bezmála 300 let. To je právě ono hornictví a geologie, z obory, které jsou úplně ty nejmladší a nejnovější, jako je superpočítání, jako jsou nanotechnologie. Ale také se vydáváme cestou mezi oborů. Například se tady pěstuje biomedicínské inženýrství. To je věc nesmí atraktivní do budoucna, protože medicína se bez techniky neobejde, a myslím si, že to je právě taky jedno z témat, které může přitáhnout mladé lidi ke studiu na naší univerzitě. Technik má velkou výhodu, v podstatě jejich málo a jejich práce je nesmírně žádaná. Vzdělání v technických oblastech, v technických oborech je ta nejlepší investice, co pro sebe v životě můžete udělat.